Takže dobrý den, já vás vítám u dnešního videa, těsně po Vánocích. Doufám, že co jste si přáli, tak vám přišlo pod stromeček. Mně teda jo. Ale dneska, když je to tak krásně po Vánocích, tak se koukneme na tři alba, které mě za tenhle rok fakt udělali radost a které byste si rozhodně měli vy poslechnout. Takže nebudu to okecávat a my se na to jdeme vrhnout. Takže jako první album je Utopie. Je to album od Travise Scotta a já jsem si ho celý poslechl bez přestávky, protože jsem jenom poslouchal. Poslouchal jsem ho teda ve vlaku, když jsme ze školou jeli do Prahy, což dobrý spot na poslouchání písniček. Jako kdo říká, že ne, tak... Tchuj! Smrán. No a pár písniček, nebo jako všechny písničky se mi líbily, ale jako klenoty, které se mi fakt líbily a máme v playlistu, tak je například I Know nebo Topia Twins. Takže jako další album taky Tech. Je to album od Lil Techy. Nedávno ve videu tak jsem ho už zmiňoval, protože je to jedno z mých oblíbených alb teďka, který poslouchám furt. A všechny tracky jsou fakt jako dobrý, jak jsem říkal i u minulého alba, ale tady třeba 500 Dips, tak to je asi jedna z mých nejoblíbenějších písniček z toho alba. Takže jako další a poslední album je o tatínkovi, který usnul. Je to album od MCG a líbilo se mi tady hodně písniček. Některý jsou takový jakože jakž takž, ale ty ostatní se mi hrozně líbijou. Který se můžete dotknout, někdo zrovna teď nemůže usnout. Budí ho křik rodičů, přeje si, aby ustal. Úzkost, osud mu špatně usklal. Až budete spát, tak někdo vzhůru zůstal, někdo umká. Až budete spát, někdo lásku potká, někdo ztratí a zůstane už jenom na fotkách. Až budete spát, táta bude v slovu. Lidi mi říkají tak kuka, jau. Holky mi řekli, že v životě neviděli takovýho díšáka, ou. Do ukaz do páku a tak jsem zpátky na zemi upad, yeah. Války, co sledujem, nepsal George Lucas, jsem jako azbuka, nechápeš mý texty na buka, ke party byl zvukar, začal to nahrávat a vznikla tvá sloka, yeah. Jsem Dominik Duka, dotýkám se dětskýho ucha, když poslouchám oceán. Ta melodie, že jako to je fakt hustý. Takže samozřejmě je i víc alb, který jsem tady sice chtěl dát, ale už jsem je třeba zmiňoval v předešlém videu, jako například Bangor 2, která jako za mě teda fakt pecka. Jako Bangor 2 je fakt parádní. Jako za moje éry, sice od Pop Smoke to tak nějak vyznívá, ale hrozně se mi to líbí, jak to podal v tom slovenském jazyce. Bloodsport. Hej, Bloodsport je paráda. Takže uvidíme se u dalšího videa a zatím čus.